Rada ministrů Sovětského svazu oznamuje, jak už bylo sděleno v tisku, na černobylské atomové elektrárně, která leží 130 km severně od Kyjeva, došlo k havárii. Havárie má za následek porušení stavební části reaktoru, jeho poškození a jistý únik radioaktivních látek. Při havárii zahynuli dva lidé. Byla přijata neodkladná opatření k likvidaci následků havárie. V současné době je radioční situace v elektrárně okolí stabilizována. Postiženým je poskytována nutná lékařská pomoc. Obyvatelé sídliště elektrárny a tři blízkých vesnic byli evakuováni. Ještě poslední informace ČTK. Na území Československé socialistické republiky se provádí kontinuální měření proudění ovzduší a po celou dobu měření nebylo zjištěno žádné zvýšení radioaktivity. A nejvýkonnější mozky na tom dnem a nocí pracujou. A každá generace je trochu šťastnější než ta přední. Třeba překonat ještě strašnou spoustu překážek. Ale my ty překážky určitě překonáme. Prý. Specializované podrozdělení Specializované jednotky vybavené moderní a účinnou technikou se zabývají dezaktivací zasažených příloh poblíž elektrárny. Veselok Viněr Děcikov. Sídliště zaměstnanců elektrárny a jeho okolí. Podle posledních údajů se radioaktivita na území elektrárny a sídliště snížila 1,5 až 2krát. Byly zahájeny práce na dezaktivaci přilehlého území. Už vidím ty pevné a nerozbitné a nepromokavé a dokonale symetricky šťastné. Byly povolány speciální útvary vybavené moderní technikou a účinnými prostředky. Agentura TASS dnes zveřejnila zprávu Rady ministrů Sovětského svazu, v níž se uvádí. 4. května v Černobylské jaderné elektrárně pokračovalo uskutečňování komplexu opatření k likvidaci důsledků havárie.